Tak jeď za ním. Hlavně si jde zrcátka, Majky. Tak za ním. Zdá. Tak dobře, na kraj. Jo. Jeď rovně. Tak, teď toč. Čurácí, ty vole. Koukej se na ně na tebe, vole. Na kraj tady. A teď jeď, tady. A jeď, plnej. A furt plnej. Lízni si ho, furt jeď. Drž se na kraji, jeď furt. Brzdy. Ke kraji. Tak, jeď. Můžeš jet. Furt rovně, netoč ještě, to je brzo. Plnej už můžeš. Můžeš furt plnej tady. Tady budeš brzdit na těch 150 metrech, jo? Tak, brzdí. Tak, na kraj. Tak. Rovně. A už toč. A jeď. Furt plnej, na kraj. Tak, jedeš dobře, furt jeď. Drží. Brzdy. Tady. Lízej tady ten obrubník. Tak. Plnej. Projedeš. Tady na kraj se drž. Tak. Drž se, aby si vyjel tamhle naproti. Můžeš. Tady obrubník. Tady obrubník naproti. Furt to můžeš držet, tady nic neudělá. Brzdy. Tak, kilo, jeď. Tak. Víš, kolik jsi tam měl místa, mohl si rychlejš ještě. Tak za ním, tady na kraj. Brzdy. Tak. Dobře, drží. Tady jeď víc. Ještě. Dobrý, za ním. Dobrý, nabrzdi si. A můžeš plnej. Tak. To drž. Musím později brzdit to fakt dobře. Tak, na kraj. A plnej, už můžeš. Jeď za ním. Víš, tak ještě rovně. Teď toč. Můžeš plnej. Furt plnej. Tak, dobrý.
na kraj. A plnej můžeš, Mike, plnej můžeš. Furt plnej, furt plnej. Tak, víc tak, otevři to. Tak a už toč. A můžeš plnej. Jeď za ním, Nego. Jsi mimo stopu. Najď si na stopu. Tak, a můžeš plnej. Bere to tam. Tak, předej ho. Jeď, furt jeď. Tak, bezva. Tak, brzdy. Dobrý, teď protoč. Tak, pomalejš. Tak, natoč si já už plnej můžeš, plnej. Už přidej. Furt rovně, teď toč. A plnej, Majku. Dej ho, to ti dá. By se rozsekal. A plnej. Teď nás bude brzdit. Jeho nebo naše? Asi naše. Když se na tom kraji, drž se na něm furt. Tak, brzdy, Majku. Větší, tak. Toč, jsi na tom kraji a už můžeš jet. A už chladíme, vidíš? Už chladíme. Takže pomalu, ať to dochladíš. Tak, pomalu. A držíš hodně tu? To víš. Pozor na kameru. Tak co, pocity? Nečekaně dobré. Holka překvapila. Brzdí ti to dobře, mohl si později ještě na brzdy. Ale ještě musím vodit pár kilometrů. Víš, tady jedeš tady furt. Furt jedeš tady. A tady začneš pomalu. Tak. A teď tady stříháš tady na to, aby si jel tady v tom. A ona ti vynáší až tamhle úplně do zádu. Přesně, krásně ti vynáší. No tak ta stopa je tady vidět, jak je vidět. No. Se nestačilo pořádně to, jakoby, že by šlo nahoru. Já jsem překvapený, jak to sedí, člověče. Jo, měl jsem tam velký rezervy, mohl si to za to držet víc. No a tady tu já najíždím vlastně takhle, jak jedeš. No. A jedeš furt rovně, furt se držíš. Rovně, tak, takhle. Ještě můžeš jet furt tady. Tak teď to máme. Aby si, no, protože když najdeš, ona ti vynese do toho kačera. To si zatočil brzo vlastně. No vlastně. A tady odtaď už musíš mít plnej. Tady odtaď už musíš furt držet plnej. Jo, pán za mnou asi trošku okrově jezdí. A teď chladíme. Důležitý je to dochladit, aby ti brzo nešli srát.